Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Společně se dneska podíváme na nůž, který se jmenuje Contos od společnosti ANV. A co vám můžu prozradit, tak celkem dost souvisí s naším momentálním používaným tankem T72 M4 CZ. Jdeme na to. Ještě jednou vás tady všechny vítám, moje jméno je Lukáš, jak někteří víte, a jak jsem říkal, dneska se tady podíváme na ten pěkný nůž od společnosti Actanon Verba. V okamžiku, kdy to rozděláte, tu hezkou krabici, kterou tady rád ukazuju, zjistíte, že tam máte dvě krabičky. Jedna krabička je poděkování a poblahopřání, že jste si ten nůž koupili, zároveň tam máte dva podpisy člověka, který ten nůž skládal, a člověka, který to po něm kontroloval, a potom tady máte takovou pěknou kartičku, kterou vlastně najdete jenom uvnitř z toho nože. Co je tady napsaný? Patky nože M73 vyrábíme z originálních čepů tankového pásu, povrch patky proto může vykazovat lehké známky původního opotřebení. Což si myslím, že je super. Hned se dostaneme k tomu, co to vlastně je a proč to tady takhle máme. Uvnitř potom té krabičky už máme samotný nůž, ten je pěkný takhle v kydexovém pouzdře, který se dá umístit buď to na moláčko, nebo samozřejmě průvlekem na opasek. Potom, když vlastně vytáhneme ten nůž, tak zjistíme, že je to takovýhle pěkný kousek. Tak jak jsem říkal, za mě je to takový nůž, který nám maličko, možná spíš trošičku víc, oslavuje vlastně ten náš momentální bojový tank, ten M72 M4 CZ, a to hnedka v několika směrech. Je tady taková pěkná symbolika, zároveň nějaký tvary jsou podobný a my se na to teďka společně podíváme. Co je takový základní? Máme tady ten tvar, je to rescueový, což je asi na první pohled vidět, nicméně ten úhel je úplně stejný, jako svírá takzvaná sekera, což je vlastně přední pancéřování toho tanku. Zároveň ten úhel, ten oblouček je stejná linie, jako má vana pod řidičem. Jo? Takže to je vlastně takový, mělo by to zkrátka kopírovat ten předek, to čelo toho tanku. Zároveň je čepel dlouhá 125 mm, celkově ten nůž má 265 mm, nicméně 125 mm je dlouhá ta čepel. To nás odkazuje vlastně na ráži kanónu, který ten tank používá, je to 125 mm. Ten kanón má označení A246M, kdybyste to chtěl někdo dohledat, tak je to přesně takhle. Nicméně, kromě toho, že tady máme tyhle základní věci, tak tady máme i něco dalšího. Například ta záštita, jak si můžete všimnout, tak je opravdu velice robustní a mohutně nám vystupuje z toho nože. To nás zase odkazuje na kopuli, která vystupuje z toho tanku. No a vzadu, a co se mi líbí asi nejvíc, a na to nám právě i odkazuje ta kartička, tak je použitý reálnej čep vlastně z pásu toho tanku, takže v okamžiku, kdy to bude maličko opotřebení, se nelekněte, není to, že by to někdo už před váma používal, ale ten tank nejspíš před váma už někdo používal. Zároveň tady máme takovou pěknou symboliku označení M73, což je 73. tankový prapor. Máme tady 3 šrouby, jelikož 73. tankový prapor má 3 divize a zároveň každá četa má 3 osádky a každá osádka má 3 muže. Takže pěkně 3, 3, 3, 3, 3. Zkrátka je to tady vymyšlený hezky do detailu. No a tím už vlastně tak nějak ta spojitost končí a my se teď můžeme podívat na nějaké základní věci ohledně toho nože, který tady ještě nezazněly. Jak jsem říkal, celková délka 265 mm, 125 mm, má tedy čepel a zbývá 140 mm na tu rukojeť. Hmotnost 228 gramů, šířka té čepele má 3 mm a pořizovací hodnota je 5500 korun momentálně teďka v tuhle chvíli. Pojďme se podívat na tu čepel, jak jsem říkal, pěkný falešný ostří na tom rescueový, což je ten tvar, je to full tank konstrukce, takže nám vlastně ten materiál sahá až úplně do záru, nemusíme se bát, že by to teda někde v půlce prasklo, moc pěkně udělaný, zároveň hezky opracovaný, v tomhle případě máme Sleipner, který je kalený na nějakých 58-60 HRC, máme tady Stonewash poruchovou úpravu, ale dělá se potom i v Cerakote Black, který vlastně stojí, ten vlastně stojí těch 5500 korun a klasický Stonewash stojí o nějaký 200-300 míň, klidně koukněte k nám na web, samozřejmě jako vždycky odkaz je dole v popisku tohle z toho videa. Tak, kromě toho, že tady máme takovouhle pěknou čepel s tou robustní záštitou a moc pěkným brusným čojlem, nahoře máme samozřejmě vroubky, abychom se do toho mohli zapřít a něco udělat, buď to nějakou
práci, která je potřeba opravdu, abyste na ní zabrali, anebo samozřejmě pro nějakou jemnější manipulaci. Přeskočíme na tu rukojeť, jak jsem říkal, 140 mm. Máme tady mikartu, která je krásně trojrozměrně opracovaná. Opravdu, když to vezmete do ruky, tak za prvý, jak je vidět, je tady spousta prostoru na lidi, kteří mají větší ruce nebo nějaký pořádný zimní rukavice. Nicméně, v okamžiku, kdy to vezmete do ruky, tak opravdu si to moc pěkně sedne, krásně se to drží a díky té textuře, kterou má ta mikarta na sobě, vám to jen tak nevyklouzne. I když budete mít ty ruce mokrý, špinavý od bahna nebo něco podobného, tak zkrátka v tom směru je to úplně v pohodě. No a na konci máme vlastně tu jakoby údernou plochu, která je udělaná, jak jsem říkal, z toho čepu, který je vzatý vlastně z pásu toho tanku T72 M4CZ. Krásně udělaná plocha, abyste když tak s tím mohli třeba i něco zatlout. Samozřejmě potom, když to máte v tom pouzdru, nedoporučuji to použít bez toho, jelikož si můžete, nedej bože, blížit. Vyvážení máme standardně tam, kde máme ukazovák, takže úplně v pohodě. Manipulace s tím nožem je příjemná, krásně se to chová. Nikde žádný ostrý hrany, samozřejmě až na ty, který ostrý mají být, nicméně osobně bych tomu nic nevytknul. No, přátelé, děkuji moc za vaši pozornost. Tohle, jak jsme si řekli, byl nůž M73 Kontos od společnosti ANV, který nás odkazuje na náš momentální bojový tank T72 M4CZ. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.